S pěkným počasím se lidé na svých zahrádkách a terasách znovu vracejí k oblíbené domácí aktivitě – grilování. Gurmáni jsou dnes schopni takto tepelně upravit téměř jakoukoliv potravinu. I když jsou pokrmy z grilu chutné, lékaři doporučují nezapomínat při jejich přípravě na zásady zdravé výživy. Pořádně nasolit, naložit a pak už se může grilovat. Miloslav Seřiště z Hradce Králové griluje úplně všechno. Já dělám maso plátkový, dělám prasata jako takový, ale vepřový, kuřecí, klobásí. Jak je to výborný, že jo? Dávám si vždycky kuřecí steak, protože je dobrý. Nebo si nechám udělat na grilu tvarohový buchty. Miloslav Seřiště používá elektrický gril. Na něm je grilování mnohem zdravější než na dřevěném uhlí. Záleží ale i na surovinách. Musí být kvalitní potraviny, to znamená především kvalitní maso. Příznivci grilování by si měli dát pozor i na to, aby maso neleželo při zahradní párty dlouho na sluníčku a neskazilo se. Pak by takové grilování mohlo mít nepříjemnou dohru v podobě průjmových onemocnění. Martin Karlík, RTA, Hradec Králové. Z minut vše pokračujeme magazínem z kraje týdne. Ode mě krásný večer.